Takže paní ředitelko, to jsou za závěry tam pořadí? To jsou hody z 94. roku, kdy Robka Majer byl první stárek. No a vy jste dělala taky stárku v té době? Já nebo? Jsem v té době stárku nedělala, já jsem dělala až v 95. roku stárku, takže sice se tam někde myhnul, ale ještě jako mladé písko. No už můžete samozřejmě i porovnávat tady tu atmosféru hodovou v Čejiču, na Čejiči, říkám to správně, na Čejiči. Takže jak to vidíte teďka, tu dobu? Víte co, já myslím, že teď jo, jako byly takové období, kdy byly propasti, kdy moc dětí nechodilo, teď teda musím říct, že se nám to vrací mládí. Je to asi díky tomu, že děláme s dětskama opravdu od malička, takže dětka, které prošly kulturním kroužkem, tak teď už nám chodí v kroji a stárkují, takže je to super. No jaké tady máte vůbec soubory? Máte tady děti, dospělé? Máme tady dětský folklorní kroužek Poměnka, ten vedu vlastně já, tam chodí děti od, dejme tomu, 6 let až do 7. třídy. A potom tady máme vlastně takový mládežnický soubor Bůřka. Dospělý soubor tady nemáme, ale máme tady ženský pěvecký sbor a mužský pěvecký sbor tady funguje. A jak je to s muzikou? Já vím, že většina těchto souborů má potíže s muzikama na Slovensku, u vás to není, nebo je? Muzika, máme tady cymbalovou muziku mládí, která nás dřív doprovázela, teď už samozřejmě jsou všichni tak rozptýlení, takže nás nedoprovází, ale musím říct, že teda díky paní učitelce Ostřížkové jsme si tady vychovali nové Marušce? Muzikanty, Marušce, přesně tak. A je tady cymbalová muzika Luka, která je poskládaná z žáků z Hovoran a z Čejče, takže je to taková jako napůl. Když hrají v Čejči, tak jsou z Čejče, když hrají v Hovoranech, tak jsou z Hovoran a ti nás doprovází. A mluvil jsem s paní ředitelkou. Ano. Jméno? Kateřina Malíková. Tak vám, Kateřinko, děkuji. Nech vám to tady vyjde ty hory letošní. Děkuji.